V roce 2015 jsme založili spolek Metaculture a naším cílem je, abychom tak trochu měnili to naše okolí, svět k lepšímu. A to prostřednictvím interaktivních besed na základních a středních školách, ale hlavně tvůrčím způsobem, a to pomocí animace, chceme zhmotnit problematiku, která rezonuje v dětech a v dospělých. A myslíme si, že vlastně ten kreativní způsob je nejlepším způsobem pro to, aby si to člověk zapamatoval a aby vlastně o tom mohl říct ostatním nebo poukázat prostřednictvím toho snímku. Tak máme film o globálním oteplování, což je docela velký téma a přišlo mi to fakt dobrý. Náš film je hlavně o tématice toho, jak zvířata vnímají naše vyhazování odpadků do moře a prostě tam, kde zvířata žijí. Dlouhodobě spolupracujeme také se seniory a s dětmi z základních škol a ty mají možnost se spolu setkat a komunikovat spolu a mluvit o tom, co mají společné a co mají odlišné a jaký mají mezi sebou předsudky. My jsme si nejdřív říkali nějaké různé příběhy, jako co jsme zažili a došli jsme k tomu, že by třeba babička mohla jít si na poštu a najednou by ji zrušili a ten vnuk by pomohl založit ten účet v bance. Já hrozně ráda už opakovaně moderuju projekt Mezigenerační mosty, kdy se seniori s dětmi spojí při animaci, při výrobě filmů. Myslím si, že to je hrozně důležitý, že si ty dva světy mají navzájem co říct a jak se obohatit, že je hrozně fajn, aby se učili spolu komunikovat a že při té kreativní formě, kdy se vyrábí film, je to vlastně to nejlepší při té společné tvorbě a že by to mohlo inspirovat nás všechny ostatní. Měla jsem z toho strach, neumím malovat a takhle, ale holky byly děsně šikovný a byla s tím sranda. S nima teda zazpomínal člověk na svý mladý léta. Myslím si taky, že je hrozně fajn, že vlastně to, co vytvoří společně, takže potom má tu projekci v tom velkém opravdovém kině, v sále, který je plný diváků, že to je veliký zážitek pro ně a je to vlastně zážitek i pro nás, pro všechny, kteří se můžeme na tom podílet a kteří můžeme být diváky.